Ahoj, já vás zdravím a vítám vás u 34. epizody ze série Air Dogfights ze hry War Thunder. Vážení přátelé, dnes zahajuju takovou delší, víceméně takový ne ani ne tak projekt, jako spíš takovou minisériku v této sérii Air Dogfights, jak jsem o ní mluvil, pokud jste sledovali vlastně minulou epizodu 33, kde jsem vlastně lítal černou vdovu, teda dva typy černé vdovy. A mluvil jsem tam o tom, že zmíním, nebo že se chystám dělat takovou sérii o takové řadě letounů, víceméně pod jedním typem letadla. Tím jedním typem letadla bude vlastně letoun typu Bf 109 od německého výrobce Messerschmitt. Takže my dneska v prvním víceméně takovým poddíle nebo takové tím začátkem té minisérijky tady v naší standardní sérii Air Dogfights začneme takovou minisérii, takový miniseriálek představování nebo polétání si s užší řadou letounů, protože pokud bych měl samostatně vlastně víceméně představovat v každém díle jednotlivý stroj, tak asi bychom tady byli nadlouho. Ale pravděpodobně v této miniseriálku o vlastně 109kách vlastně v každém tom díle zmíním minimálně jeden až dva typy. Takže prvním víceméně dílem začneme tím prvním typem, a to Bf 109 A1. V rámci vlastně série Air Dogfights, kde vlastně máme občas zmíněného i pilota, který vlastně létali na svých letounech, ať už prémiových či neprémiových, a ve War Thunderu mají zastoupení nějakou unikátní kamufláž, která je historická, která je pro ně charakteristická, tak vlastně na této 109ce vlastně létal další z pilotů, kterého bych možná rád zmínil. Ale vzhledem tomu, že jsem to o tomto pilotovi moc nenašel, moc informací, tak dělat o něm vlastně nějakou speciální epizodu, tak jak jsem to dělal u všech předchozích, moc nenašel, tak to nemělo víceméně smysl, a proto jsem to spojil s tím miniseriálem o těch 109kách. V dnešním díle si samozřejmě řekneme něco málo o celkové historii 109. Možná zmíním už v té prvním díle té minisériky i ty typy, které vlastně spadají pod Messerschmitt 109. No a postupem doby se samozřejmě všechny tyhle typy, které samozřejmě jsou dostupné ve War Thunderu, si proletíme a budu se vám snažit ukázat v bitvách, co umějí nebo neumějí, co si s nimi dovolit, co ne, a tak dále, a tak dále, a tak dále. Takže prvním vlastně typem, kterým začneme tady tenhle ten miniseriál o úzké skupině letounů, a to jsou vlastně 109ky, je Messerschmitt Bf 109 A1. Jak už jsem říkal, zmínil jsem, že tenhle ten letoun, konkrétně tady tenhle ten v této kamufláži, měl vlastně řídil pilot, který byl ostatně, jak bych to řekl, který se jmenoval Flegel, který byl ostatně zabit ve věku 26 let, který se taktéž zúčastnil španělské občanské války, kde vlastně sloužil pod vlastně Legii Condor, možná vám to ten název něco řekne. A jak už jsem řekl, těch informací jsem o Flegelovi
nenašel moc, takže z tohoto důvodu ta samostatná epizoda by byla naprosto, myslím si, řekl bych, zbytečná, takže proto jsem se rozhodl, že to spojím právě s tím miniseriálem o 109. Takže než začneme samozřejmě létat, tak bych dneska nebo v tomto díle rád zmínil takovou trošku historii tohoto letounu. Vím, že mnozí z vás si o tom můžou samozřejmě najít materiály, až už vlastně u sebe, ať už ve vaší knihovně, doma máte nějakou knížku o druhé světové válce, kde jsou zmíněny 109. Ale přesto přeze všechno na internetu je spousta pramenů, ze kterých ho lze čerpat. Takže přesto přeze všechno bych rád zmínil takovou obecnou historii o celé řadě těch 109 tak jako obecně. Teď nemluvím o typu A1, kterým dnes začneme. Messerschmitt Bf 109 byl německý bojový letoun, který byl standardním stíhacím letadlem Luftwaffe těsně před druhou světovou válkou a v jejím průběhu tvořil spolu s Focke-Wulfem 190 páteř stíhacích sil Luftwaffe. Poprvé byl nasazen v roce 1937 během španělské občanské války, to jsem taktéž zmínil, a ve službě působil ještě v době zavádění proudových letadel na konci druhé světové války v roce 1945. V době svého vzniku patřil mezi nejpokročilejší stíhačky. Nesl moderní konstrukční prvky jako celokovovou samonosnou konstrukci, čárka uzavřený kokpit a zatahovací podvozek. Byl poháněn kapalinou chlazeným 12-válcovým invertním spalovacím motorem, což bylo na tehdejší dobu asi poměrně moderní řešení. Běžně se nazýval ME-109 především spojeneckými posádkami a mezi německými SI, přestože nešlo o oficiální německé označení. Co se týká 109, tak je to vlastně, výrobce byl Messerschmitt, nebo firma Messerschmitt, šéf konstruktorem byl Willy Messerschmitt a Robert Lusser, nebo Lasser, nevím, jak se to čte přesně v němčině, takže omluvte moji výslovnost německou, protože vzhledem tomu, že za školních studií jsem byl vždy angličtinářem, tak němčinu v podstatě neovládám vůbec, takže omluvte. První let byl uskutečněn 28. května 1935, zařazen do výzbroje únoru 1937, to znamená o dva roky později. Vyřazen v Luftwaffe roku 1945 a 1965 vyřazen ve Španělsku. Uživatelem je samozřejmě Luftwaffe, maďarské letectvo, aeronautika Nacionale Republicana, takže vypadá to, že ti Italové, samozřejmě rumunské královské letectvo. Celkově jako všech typů kompletně bylo vyrobený vlastně 33 984, proč musíme započítat nějaký licenční verze, což byly Avia S199, 600 strojů a 239 strojů v licenci HA1112. Varianty byly samozřejmě Avia S199 nebo S99. Po případě Hispano Aviation HA1112. Zkonstruovaný byl pod vedením profesora Willyho Messerschmitta a Roberta Lussera ve společnosti Bayerische Flugzeugwagen. Teď fakt se omlouvám, ale tohle ten název, teda, jelikož je to německy, tak budu to asi číst velice blbě. Flugzeugwerke v polovině 30. let 20. století. Zpočátku byl zamýšlen čistě jako stíhací letoun, ale později vznikly modely pro plnění různých úkolů jako doprovod bombardérů, průzkum, specializované verze pro různé výšky a tak dále. Co se týká Willy Messerschmitt, tak to určitě u toho zmíním, že to byl vlastně německý letecký konstruktor a průmyslník, i v jehož konstrukční kanceláři byl vyvinut Bf 109, doposud nejvíce vyráběný stíhací letoun v historii.
Celkem se jich vyrobilo 35 tisíc kusů. Jinak Willy Messerschmitt se, neboli celým rodným jménem Wilhelm Emil Messerschmitt, narozený roku 1898 ve Frankfurtu nad Mohanem a umřel v 80 letech v Mnichově 1978. Jinak byl povoláním letecký konstruktér, inženýr, vysokoškolský učitel, letecký inženýr a dokonce pilot kluzáků. Zaměstnávala ho Technická univerzita v Mnichově. Získal čestný doktor technických věd na univerzitě v Mnichově 37, Bavorský řád za zásluhy třeba, nebo taky Velkokříž řádu za zásluhy Spolkové republiky Německo, German National Prize for Art and Science a tak dále, tak dále. Byl v politických stranách Národně socialistická německá dělnická strana, Deutsche Demokratische Partei des Serbisites. Takže to je jenom tak něco málo o Willy Messerschmittovi. Robert Lusser, což byl taktéž německý letecký konstruktor a letec, během druhé světové války se podílil na několika známých konstrukcích firm Messerschmitt a Henkel dokonce. Také po válce díky jeho teoretickému studiu spolehlivost komplexních systémů a po válečném období také propagoval vývoj moderních lyžařských vázání a představil první teflonové protiskluzové podložky. Narodil se 1899 v Ulmu a umřel v Mnichově ve věku 69 let. Jinak jako pilot vyhrál v roku 1928 mezinárodní soutěž leteckých letounů ve Francii. Dále se zúčastnil 34 mezinárodních leteckých soutěží FAA a kdy létal na letounech Clem a dokončil všechny tři na poměrně vysokých místech. Challenge 1929 čtvrtý, Challenge 1930 13. místo a Challenge 1932 10. místo. Takže to by bylo něco málo rychle k tomu. Během druhé světové války byl dodáván do několika států v několika zemích a sloužil ještě mnoho let po válce. Teďka zpět k tématu BF-109. BF-109 je nejvíce vyráběnou stíhačkou v historii od roku 1936 až do dubna 1945 a bylo jich celkem vyrobeno 33 984 draků. Zároveň je to nejúspěšnější stíhací typ v historii podle počtu sestřelných letadel nepřátel. Na BF-109 létala celá řada výborných pilotů. Tři nejlepší němečtí stíhači létají na BF-109, získali dohromady 928 vítězství. Když sloužili u jednotky jak 52, především na východní frontě. Nejúspěšnějším stíhacím SM všech dob byl se 350 sestřelí Erich Hartmann. Dále na tomto typu létal taky Hans Joachim Marseille, SO s největším skórem na severoafrickém bojišti. Dosáhl 158 leteckých vítězství, bojovali na něm mnozí výborní piloti Finska, slovenského štátu, Itálie, Chorvatska, Bulharska, Maďarska a dalších zemí. Díky své konstrukci se BF-109 mohl neustále vyvíjet a zůstal tak plně konkurenceschopný po celou dobu druhé světové války. Významná část výroby 109 pocházela z nacistických koncentračních táborů, jako byl Flossenbürg, Mauthausen a Buchenwald. Samozřejmě, co se týká, můžu taky něco říct o vývoji. Firmy Arado a Focke-Wulf a Henkel dodrželi v únoru roku 34 požadavky Říšského ministerstva letectví a na vývoj jednoplošné stíhačky, která by nahradila dvouplošník Henkel 51, který ostatně v této hře taktéž máme.
Požadavek byl neochotně předán i tehdejší firmě Bayerische Flugzeugwerke, kde pracoval jako hlavní konstruktér Willy Messerschmitt. Na konci léta začal vývoj letounu Bf 109, který vycházel hlavně z toho typu Bf 108, ale jehož zárodky se formovaly už u starších výkonných sportovních letadel Messerschmittovy konstrukce M29 a M35. Hlavní projektový konstrukční tým Willyho Messerschmitta, který osobně koordinoval vývoj nové konstrukce, byl tvořen inženýrem Robertem Lasserem, což je vlastně asi ředitel projektu Bf 109. Mimo jiné návrh křídlo u Bf 109 později pracoval na proudovém Henklu H280, H219, první sestřele země Fischer FI-103, inženýr Richard Bauer, vedoucí konstrukční kanceláře Bf 109 a inženýr Hubert Bauer, vedoucí oddělení letových zkoušek Bf 109. Jejich záměrem bylo postavit velice výkonné stíhací letadlo a aby toho dosáhli, ignorovali podmínku RLM o malém plošném zatížení křídel. Bf 109 mělo být malé, lehké stíhací letadlo, aby mělo vynikající aerodynamiku a tím i výkony a mělo používat nejsilnější možný dostupný motor. Návrh v sobě tehdy spojoval velice moderní převratné technologie, jako celkovou konstrukci, sloty na náběžných hranách křídel, jednonosníkové křídlo, což byl patent profesora Messerschmitta, zatažitelný podvozek, plně zakrytou pilotní kabinu a další. V návrhu se počítalo se snadnou, lehkou výrobou a dobrou pozemní obsluhou. První prototyp označení jako Bf 109 V1, Werk number 758, imatrikulace DI ABI, vzletl 28. května 1935 z továrního letiště z Augsburgu. Jelikož se upustilo od motoru BMW 116 a motor Junkers Jumo 210C ještě nebyl k dispozici, stroj byl poháněn britským motorem Rolls-Royce Kestrel o výkonu 695 koní. Druhý prototyp Bf 109 V2, poháněný motorem Junkers Jumo 210A, vzlétl 12. prosince 1935. 8. dubna 36 letl Bf 109 V3, jenž nesl i výzbroj tvořenou dvěma synchronizovanými kulomety MG17 ráže 792. Po vzletu prototypu Bf 109 V4 23. září 36 byl letoun Bf 109 V3 poslán do Španělska. 30. listopadu 1936 ho následoval prototyp V4. Exempláře V5, V6 byly místo dřevěných vrtulí Schwarz vybaveny stavitelnými kovovými vrtulemi VDM. V soutěži o stíhačku pro Luftwaffe zůstalo nakonec dvě letadla. Zprvu favorizovaný Henkel 112, který ostatně v taktéž ve hře máme, a outsider Bf 109. Henkel disponoval lepším výhledem z kokpitu, širším podvozkem, nižším plošným zatíženým a byl levnější. Tím jeho výhody ovšem končily. Bf 109 byl menší, mršnější, rychlejší, jak v horizontálním o 30 km/h, tak střemlavém letu a lépe stoupal. Ve vzájemném porovnání se nakonec komise přiklonila k Messerschmittově konstrukci, zvláště po posledních ukázkách, kdy pilot 109 předvedl vynikající akrobací letadla. Schopnost stroje velice dobře vybírat vývrtku a ve střemhlavém letu dosáhl značné rychlosti, což pilot Henklu 112 odmítl provést. Standardní stíhačka Luftwaffe ale nebyla bez chyb. Pilotní prostor byl z důvodu co nejlepší aerodynamiky těsný, podvozek byl hodně úzký, což během služby zavinilo mnoho nehod. Co se týká rekordního letu, tak 11. listopadu 1937 překonal upravený prototyp Bf 109 V13 s motorem Daimler-Benz DB601R3 rychlostní rekord, který se od roku 1935 držel Howard Hawes se svým závodním letounem Hawks H1 Racer.
Pilot doktor Hermann Wurster dosáhl hodnoty 610,95 km v hodině a překonal tak tím Hageův rekord o 43,83 km v hodině. Rekord vydržel do roku 1938, kdy byl překonán Heinklem H100 V8, který pilotoval Hans Diertel. Takže tohle to by bylo něco málo z úvodu a ještě si teďka, než se skutečně pustíme do bitvy, tak si vezme, si popíšeme nebo si tady řekneme také verze BF 109 obecně jako varianty. Takže začneme verzí A, kterou máme právě i teď tady na obrazovce. BF 109A bylo označení prototypů zkušebních letounů. Těchto strojů bylo přibližně 20 až 30. Většina letounů se zúčastnila španělské občanské války a výzbroj tvořila dvojice synchronizovaných 792 km MG-17 v horní části krytu motoru. Pohon dvojlisté vrtule obstarávaly motory Jumo 210 B, C a D. Jinak co se týká kulometů MG-17, tak samozřejmě tady mám ještě nějaké přiblížení něco o tým kulometu. MG-17 spolu MG-15 byl první letecký kulomet německé Luftwaffe. Takže navržen roku 1934, výrobce byl Rheintal a Borsig. Výroba od roku 34 až do roku 44, vyrobeno 24 271 kusů těch kulometů. Hmotnost bez zásobníku toho kulometu 10,7 kg, hmotnost se zásobníkem 18,3 kg z 250 náboji. Délka je 1117 mm, délka hlavně 600 mm, typ náboje 7,92×57 Mauser, ráže 7,92 mm, kadence 1100 až 1180 ran za minutu, ústěvá rychlost 755 až 900 metrů, 905 metrů za sekundu. Takže to si samozřejmě řekneme někdy později, nebudu tady samozřejmě o tom vás tady zdržovat. Další verzí bylo verze B, ale o tom samozřejmě až budeme létat Bčko, tak tu zmíním u historii, nebo tak, jak to tady popisujou verze B. Teď už jenom čistě tady zmíním ty typy a půjdeme do bitvy. Verze B samozřejmě, verze C, jako Cezar nebo Cezar, protože začátečnický jméno vlastně každé té verze té 109 bylo vlastně za počáteční písmeno pilota asi pravděpodobně. Pak byly verze C, D jako Dora, E jako Emil, kde bylo mnoho typů, verze T jako Tony, pak byla verze F jako Friedrich, tu ostatně tady taktéž máme, stejně jako Ečkovou řadu, verze G neboli Gustav, verze H, verze K neboli Kursfurt a samozřejmě Zetko Zweiling dvojitý. Byly tady samozřejmě další verze, jako je F-199, což byl vlastně licencovaná verze pro vlastně Československo, smontované v Československu po ukončení druhé světové války z nalezených komponent. Pak byly Avia S-199 a Hispano Aviation HA-1112. Samozřejmě, co se týká letajících S, tak to už jsem tady nějakým způsobem nakousnul. Erich Hartmann 352 sestřelů, Gerhard Barghorn 301 sestřelů, Günther Roll 275 sestřelů. Další známá letecká esa letající za 109 byl Hans Joachim Marseille 158 sestřelů. Siegfried Freytag 102 sestřelů. A samozřejmě esa mimo Luftwaffe byl
Imari Juitalien ve Finsku 94 sestřelů, Aleksandru Serbatěrcu Rumunsko 47 sestřelů, Mato Dukovac Chorvatsko 44 sestřelů, Jan Režňák Slovensko 32 sestřelů, Derzo Maďar, zkrátka maďarský, a pak bulharský Stojan Stojankov. Takže to by bylo víceméně tak na úvod něco málo k tady té řadě, k obecně k vlastně řadě BF 109 Messerschmittů. No a nyní už přestoupíme k bitvám. Takže nejspíš to vypadá na tuhletu epizodu, nebo na tuhletu první část, když bych to tak řekl, budeme si zalétáme s typem BF 109 A1, kde vlastně kterou vlastně létal ve španělské občanské válce pilot jménem Flegel. Norbert Flegel, přesně, který si dožil vlastně věku pouze 26 let. Tady máme šedý vzor. Dáme si do bitvy a jdeme na to. Viděl bych to maximálně tak na dvě bitvy, protože ten úvod byl celkem celkem dlouhej, takže uvidíme, jestli se nám podaří vůbec aspoň ty dvě bitvy odehrát. Tady toho letounu samozřejmě je potřeba dodržovat určitý styl létání. A to prostě protože ten letoun není obratný jako tolik jako běžná stíhačka tehdejší z tehdejší doby, tak samozřejmě je potřeba právě dodržovat tu její přednost a to asi nastoupat, protože i když tenhle ten Ačkový typ, ten první typ vlastně, který lítal už v občanské válce, měl jenom dvoulistou vrtuli, přesto to byla tehdejší jako víceméně tady tenhle ten letoun přeběhl dobu, když se to tak veme. Takže my musíme dodržovat samozřejmě jistá pravidla, což je si nastoupat a pak při dostatečným nějakým dostatečné nějaké výšce vůči soupeřům, jednotlivě na soupeře padat a na vyšší rychlosti je přepadat, dá se říct. Vzhledem k tomu, že jsme na ranku 1.3, tak nebo na úrovni 1.3, nebo na BR-ku 1.3, tak tady zatím moc častých letounů, co mají kanóny, nepotkáváme, ačkoliv jsou tady. Pochopitelně letouny, který pokud vlastně bychom dostali 2-3, tak jsou tady samozřejmě letouny, které mají už i kanón. Jako jsou například Rusové. Alias Mlak 3, mám takový pocit, ten mám, myslím, už kanón. Jinak vidím, že tady je Fokker, je 20, je I-16. I-16 mám takový pocit, je jeden z těch poměrně známých protivníků vůči 109. Aspoň teda, co jsem tak četl, že vlastně právě ten Friedrich Flegel byl vlastně
v souboji ze, vlastně s Ishákem, nebo s I-16. Takže jsou to v podstatě, když se to tak veme, dva rivalové. Ishák a samozřejmě ten první šák, úplně ten první. Takže máme tady J8A, což bude v dvouplošníček. Jsou samozřejmě začátečníci, tak ti samozřejmě budou dělat jako chyby, pochopitelně to. Tak, zase prohráváme. Máme zase vysokou rychlost, tu si udržíme. Koukám, vidím, že naši padají jak hrušky, takže zase opět tady zase budu zase sám. Motor poškozený jakoby. To je ten švédský, myslím, dvouplošníček. No a my budeme stále ten útok opakovat, protože samozřejmě máme jenom dvojici kulometů. Je 20. Aha. Máme tady tu 7. Aha. A jo. Teď si uvědomuju, že jsem... No, tak tohle to bylo teda... Mně to nedošlo, že jsem u letiště jich už. Aha. Tak. Ty kráso, tady jich ještě, ježiši, tady jich ještě je, ty kráso. Máme 768 nábojů, jak jsem řekl, jsou to jenom 792, takže nemůžete počítat s tím, že jako dáte jeden sestřel prostě vyloženě na jeden přelet, takže to není jako s kanónem. Jedenáct minut. Tady jich je strašně moc, ty krás. Třeba... té dvojka, to nevím vůbec, co je. To je nějaký bombardér asi, patrně. Jak to teď udělat? Je jich tady docela dost, tak... nerad bych mezi ně spadnul, jenom tak... bez hlavě, takže bylo potřeba si aspoň jednoho vybrat a aspoň ho poškodit nebo něco. A BB1 to je ten bitevníček. Nemá ale zadního střelce, což teda není dvakrát jako... Ježišmarja. Zkusíme na vyšší rychlosti to BBčko.
Wow, výborně. Takže to by byl jeden, to by byl další. Mám 592 9 minut. Zkusíme ze spodu, na to, to je B17, jo, to je ten... Aha, ty kráso, kritičák. Má kritik. Ou! Oh, ty kráso. Ou! Oh. No, tak, teď jsme v prdeli. Aha. Tak nic. Dobrý. Tak dáme si ještě jednu bitvu, asi poslední. Ale... Dali jsme dva sestřely, si myslím, že celkem dobrý. Trasovačka. Já si myslím, že tu univerzální se asi necháme. A Blanheim, no, tak to je hezký. BBčko, no, to si musím dát pozor z minulý bitvy, vidím, že KI-27, KI-10.
Jinak ještě jsme se napojili do kokpitu, tak se podíváme. Je na tehdejší dobu to bylo strašně moderní. Žádný z těch letadel, který máme proti sobě, nesestřelíme, i když jsou to dvouplošníky, tak na jeden nálet. Jak už jsem řekl, máme pouze jenom dvě sedmičky, takže... Ajeje. No, vzhledem k tomu, že ta 371, jestli to není ta prémiová, ta, která má ty dva kanóny. Která jako... Půjde po nás samozřejmě, jak jinak. Já musím udělat jedinou, co mě napadlo, a to je... Ona samozřejmě... Jo, je to ona, je to ona! Ona mě dohání, ty kráso. No, dobrý, jak jsme jí z... Fuj! Ty vole. Uletěli jsme jí. To fakt není, to je zrovna ta s těma dvouma dvacítkama. To je zrovna prostě... Tahle to jako tady... Tady si vyhlídneme další stroj. BB1. Což je... Takový bitevníček, viděli jste sami, co dokáže. Kde se teď on ještě se stihne ještě otočit na mě. Dobrý. Dobrý, tak toho jsme vyřešili. Toho jsme vyřešili. 900 nábojů, takže jenom 100 nábojů jsme na něho vypotřebovali. No ta 371, no, to je jediná v podstatě... Jedinej takovej, čeho bychom se měli bát, protože je to obratný a má to dvě dvacítky. Má to myslím 60 nábojů. Teď nevím, jestli na hlaveň nebo celkově, nevím. Tak, já ti dám. Ah, gladiátor. Ha! Tak tohle je zajímavá bit. Oh, I15. Ah. Aha. Aha. A jo, tak jsme ho sestřelili. Máme 4 sestřely, dámy a pánové. Takže... Se pojáme tady toho vám, to je ten, co měl tu 300, no, úroveň 100, no, tak...
To je mi úplně jasný, no samozřejmě. Zkoušel si nízký ranky, no zbývají poslední dva, takže máme čtyři sestřely. Nakonec se nám ten Nimrod připsal, no ale bylo to víceméně, jak to říct, byla to víceméně náhoda. Takže přátelé, tohle to byla poslední bitva, jak jsem řekl, úvod byl docela dlouhý a já si myslím, že je zbytečný na to ještě dávat další bitvu, takže dnešní díl o něco bude kratší, vlastně ta minisérie se pokusím udělat ty díly trošku kratší, uvidíme, jestli to budeme mít nějaký účinek, protože zase chci zkusit udělat to vlastně v tom minisérii nebo v tom minifilmečku nebo miniseriálu o 109 kratší díly a jestli nějakým způsobem to bude pro vás koukatelnější. Takže doufám, že se vám dnešní první epizoda z našeho víceméně takového seriálu, miniseriálu o 109 líbila. Celkově je to 34. víceméně epizoda z našeho Air Dogfights. No a v příští epizodě si asi probereme další verzi BF-109, další část naší minisérie bude BF-109B1, asi nejspíš to tak vypadá, kterou máme tentokrát v neprémiovém stromě na Berku, taktéž 1.3. Takže to bude naše další téma v dalším pokračování v druhé části asi. Buď to bude druhá část 33. epizody, anebo už u 35. epizody. Takže doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, budu rád za každý like, odběr, koment a sdílení a uvidíme se příště u dalšího typu letounu a minisérie o 109. Mějte se pěkně a čau. A přeju taktéž lovu zdar všem pilotům a pábitelům, aby se vám ve War Thunderu vedlo co možná nejlépe. Mějte se hezky a čau.